Václav, vy jste dnes dal dva přesilovkové góly, Martin Heřman přidal ještě jeden. Trénovali jste ty přesilovky nějak víc, nebo to byla čistá náhoda? Tak víc moc ne, protože dneska ještě Petr Vampola byl na ledě, takže v té přesilovkové formaci měl být on, takže nějak před zápasem jsme se dali také dokupy a jenom jsme si v pár větách řekli, co bychom chtěli dělat a my jsme Čajdu tam měli od toho, aby prostě clonil, aby ten golman neviděl, když někdo vystřelí, aby to tam prostě prošlo a to se dneska naplnilo. A tři přesilovkový góly, na to jsme čekali hrozně dlouho, takže jsme rádi, protože to rozhodlo ten zápas. Tohle byl první dobrý zápas s Frýdkem Místkem. Kde vidíte problém, že zápasy s Frýdkem tolik nevycházejí? Tak jako tam jsme neodehráli špatný zápas, jsme prohráli, ale byli jsme o hodně aktivnější než ten první domácí zápas. To byla taková neurovnaná hra, ještě začátek soutěže, kdy bylo hodně sil a prostě nebylo tam ani moc šancí. Dneska prostě nám to sedlo a jsme rádi. Oni nehráli špatně, jako musím říct, že dobře bruslili. Ten zápas byl rozkouskovaný, takže byl takový zvláštní, ale dovedlo nás to k třem bodům a to je důležitý. Do Vánoc už motor žádný zápas nečeká, nechcete ty branky někomu věnovat pod stromeček? Tady klukům bych je mohl věnovat, mám tři děti, takže ještě mi jeden chyběl dneska. No, já jsem tam sice nahrávku na ten Čajdovo gol, ale určitě by bylo lepší, kdybych jim dal všem toho gola. Co kluci, jak táta hrál dneska? Dobře.